Vidíte, my máme tam 10 půl litrů. 10 lahví. Marcíku, ty vole. Ty je madla šíští, ale kurky. Madlo, ty jo. Madli, pojď! Dobrý, dobrý! Adame, adame, to je výraz, madlu, která je sestra, já, ty vole. Ty krásno. Tak já mám. Ani dobrý! Šťastně, že byl v patách. Ty jsi byl první. Jsi si dobré, ne? Kde je v patách, Robo? Šťastně. Bobo, Bobo, ne! Ne, Bobo! Bobo, jede! No, teď já ne, zavr! No, vůbec neumývá! Tak nekeš se jaký? Já jsem taky lobno ještě. Ty vás jsi tam viděl na konci toho posledního konci, říkám si, ty víš, že to nedá. Tak jo, je to! Mám tendenci to pít, když mám ty ruce. Já jsem si to vypít, vole. Ty vole. Nebo hele, piju, upijem, na trati pokecáme, vole, ne? Já jsem se musela ptát, jestli je to zase. Pojď, pojď. Paráda. Jo. Já to nedám asi. Tam někdo je, ale já. Peťano, šlápni do toho, pořádně se ohni, ne? Pojď, dávej. Kde je tady organizátor? Já je vlastně mi líp. Tiskej úsek. Já už máme za sebou. Teď se z toho posedem právě. Teď přijde, ty budeš nám hlas. Tohle to nejhorší. Ty vole, už to nechci. Nějak ti to trvá pořád. To nic zbyt. Ty už vás skoro vypití. Ne, ještě, Filipe, to z toho teče. Není, zaběr, šasný, zaběr. Ančo, toho uvisíš, pojď je. Ančo, pojď, pojď. Ančo, neboj se toho, Ančo, pojď, pojď. Sakra. Jedu, pičo, jedu. Jo, jedu. Hele, už bude vítězný tým, tak musím vyšovat.
Dobře. Já jsem to zvládla. Pojď. High five. Gratulujeme. Taky na kameru. Vítězství. Jsme nejlepší. Ahoj. Tu se víc blinkat, jo? Díkej. Ani. Ahoj. Jsou poraženým. Peťane, pojď. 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 Dobrý, Peťane. Ani jsi skvělá. To jsem nejší. Máme na půl. To jsi štrngren. Lidi jsme v cíli. Hele, podívej, když jsem za Filipem. On se nejde vyčera, potom jde zvracet. Já už jsem pojď. No jaký místo teďka jde? Po první. Pro ně už je první. Rupe tady, vole. A co jen dělej, vole. Jdeme to, kdy to vyskýváš, vole. Jdeme do finiše, vole. Pojď na to. Ty široka rozkročím, vole. Ty ještě chlastáčku pregadám, ne? Jsi říkal času, dej ty zpětky. Ale musím přiznat, že třikrát jsem se to nevyblík. Když jsem tady, jo. Taky, vole, zatím je to celkem jde. Na zdraví, krasavíco. Já bych je diskvalifikoval, ani jdem na první flek. Jo! Musíme dostat nějakou dobu udržet, takhle nejde. Asi tak. No jasně, já ne. Ale pobrila ses? Já taky ne, tak je to dobrý, jo. Je to ještě pro kamery, jo. Děkujem. Co bude za vítěznou cenu? Ale to mám asi na chvilce. A máte tady? Tvojí hudbu? To nechci. Líbil závod. A jeho průběh. They were good. Good waxy, good weather. Very big wind up there. Ne, bylo to hezký, ale... Nevím, nezvracel si před chvíli dávno do keříku. Je moc velká zima na topivosti. Je to zmrzlý jako svině. Mě stopují hlava a zuby. Jako bylo to docela dnes. Keci. Jak hodnotíte závod dnešní? Krása, vole, vyhráli jsme, že? Tak byl diskvalifikovaný, zeblil tady, vole, všecko, co šlo. Ale ne, já bych to hodil kladně. Anička jela skvěle. A jako, prostě šrot. Jednoduše šrot. Šrot, tady na zemi je šrot. Ne, to není ze mě, jako já ze mě to bude pozdět. Já vím, klapka. Jo, no tak to první kolečko bylo špatný, protože já jsem nějak jako pomalu pil asi a ten rozjezd, nebo spíš to špatně šlo do krve a neměl jsem ten balans prostě. Nebyl tam ten balans v tom. Musím říct, že teda evidentně mám vytrvalost dobrou, protože já po dojetí toho čtvrtýho pivečka a kolečka, tak jako jsem si říkal, že ještě dvě bych možná zvládal. Tak asi tak, no. Dobře, díky. Tak hodně štěstí, já, no. Tak určitě. Prostě zkusil jsem šušen, ale i ne. A... Messer good, messer good, good, good mountain, good, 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 good vetr, good, good vetr. A na konci jsem hodil kosu, ale Adam taky, takže... A podepíšu se vám na kameru a vítěz. I kosa good. Co ti mám říct? A nemám tady cítil barevného. Není mě moc dobře. A... Děláme rozhovor pro televizi. Štímý banán. Pane cítil, jak se dneska cítíte? No, není mě moc dobře. Jak to? No tak trošku jsem popil a nic jsem nevybral, takže z toho mám sobě trošku hodně a dojeli jsme poslední, takže spokojené se to není, ale co dodat, jako? Má za dobrý, to jsem nevnímal. No tak Zahric namazal docela slušně si na běžky, takže... Mu to jelo dobře, no. Ten si to pak namazala i ze zvrcha. Je spokojený, já taky, takže. Gratuluji po svém místu a hodně štěstí v příštích let. Já jsem ještě přemluvil vítězku závodu, aby nám řekla pár slov k výkonu. Nejdůležitější bylo mít svůj realizační tým, který správně nalazal lyže. Pak už to šlo samo. A jak se hledá takový realizační tým? Takový se narodí. Takže vy od narození, jo, jste sledovala malé děti, jak se vyvíjí? Od narození jsem se vypěstovala vztah k nejlepšímu realizačnímu týmu, který se mě zastane v jakékoliv chvíli. A tak někdo překáží. Já jsem se chtěl dostat do televize akorát. Jak vypadá taková typická příprava? Ve mně se bouná.
Márosto, milá Máruško, ve mně sebou spát. Hej! To je smrčí, tam se strčí, to jsou necky, to jsou cecky, to je prdel kulata a to je kunda chlupata. Má...